Nová Lanškronská multifunkční hala by měla vyrůst ve sportovním areálu, který se nachází v lokalitě za Střelnicí. Bude stát po levé straně vedle haly Boží Modrého. A je to, vlastně to místo bylo vybráno z toho důvodu, že byla zpracována studie na celou tu oblast, kde by měla být sportoviště. Otázkou výstavby tohoto sportovního stánku se radnice zabývá už delší dobu. Máme tady aktivní sportovní kluby, které se věnují aktivitám s mládeží, ale i s dospělými. Jsou to míčové sporty převážně. Máme tady absenci velké sportovní haly. Primárně to bude pro volejbal, který je v Lanškroně na vysoké úrovni. A dá se tam, dále by tam mohl být basketbal, házená, florbal. Tento objekt by měl splňovat parametry moderní sportovní haly s velkým hřištěm. To hřiště je největší možné, to znamená házenkářské hřiště, to je rozměru házenkářského hřiště a na něm jsou 3 tréninkové kurty na volejbal a 1 center kurt. Takže místní volejbalový oddíl, ale nejenom on, by nemusel jezdit za turnaj do blízkého a možná i vzdálenějšího okolí, jak se teď děje. Vytápěna by měla být teplovzdušně pomocí 3 chladivových jednotek. Co se týče povrchu, ten by měla tvořit dřevěná lamelová podlaha. Počítá se s kapacitou čítající přibližně 200 diváků. Samozřejmostí je zázemí pro sportovce. Je pro ně připraveno 7 šaten. Včetně sociálního zařízení a sprch, 6 skladů, 2 nářadovny a foaje. My v současné době máme hotovou projektovou dokumentaci, ona už má i stavební povolení a nedávno na jednání rady byl vlastně udělen městskému úřadu úkol, který zněl zažádat nebo hledat dotační zdroje přes Národní sportovní agenturu na výstavu této sportovní haly. Získání dotace je přitom podmínkou pro samotnou realizaci. Pokud bude město v dotačním řízení úspěšné, s výstavbou haly by se mohlo začít už v příštím roce.